Římský král a moravský markrabě Jošt Lucemburský zemřel náhle 18. ledna 1411 v Brně. Pohřben byl do rodové hrobky v kostele svatého Tomáše. V prosinci 1998 začali archeologové z muzea města Brna Joštovu hrobku zkoumat. O měsíc později vyzdvihli jeho kostru. Tu pak prozkoumali odborníci z ústavu Antropos Moravského zemského muzea v Brně a z kriminalistického ústavu v Praze. Po antropologické expertíze byl markrabě Jošt 18. března 1999 znovu uložen do své hrobky. Co nám bádání přineslo? Mimo jiné i Joštovu přibližnou podobu, kterou předtím historici neznali. Joštův obličej podle odlitku lepky vymodelovala tzv. Gerasimovovou metodou Jelizaveta Veselovskaja z Ruské akademie věd. Tato metoda však není dokonalá a Joštova podoba není zcela přesná. Úplně jiného Jošta pak lidé spatřili 28. října 2015, kdy se před kostelem svatého Tomáše odhalila jezdecká socha markraběte od výtvarníka Jaroslava Róny. Jak ale Jošt doopravdy vypadal? Pracovníci muzea města Brna se na začátku roku 2016 obrátili na forenzní antropology a odborníky na počítačovou 3D modelaci, aby s využitím nejmodernějších metod konečně dali Joštovi správnou tvář. Laboratoř se zabývá tím, že převádí fyzické objekty do digitálního prostoru, abychom s tím mohli dále pracovat. A tímto způsobem jsme postupovali i s Joštem, kterého jsme nejdříve naskenovali pomocí laserového skenování. Vidíte, tady máme malinký laserový Next Engine Scanner, který pracuje na principu vysílání laserových paprsků, které se vrací zpátky do čidla a díky posunu těchto laserových paprsků po povrchu, se ten povrch naskenuje. Takže toto už vidíme výsledný model, zvaný polygonální model, skládá se z velkého oblaku bodů, které jsou propojené, jednotlivé polygony od toho polygonální model, který můžeme volně manipulovat v 3D prostoru, otáčet, posunovat. Co je pro nás důležité, je, že můžeme dva objekty skládat dohromady. Jak to vidíme tady, přidali jsme k horní části lepky dolní čelist. V mé ruce vidíte 3D výtisk zmenšený toho našeho 3D modelu, který jsme vytvořili. A z těch samotných charakteristik je vidět, že Jošt je o něm známo, že byl velice vysoký na svou dobu, měl přes 180 cm. Proto i charakteristiky, které jsou typické pro mužskou lepku, jsou výraznější, má výrazně maskulinní, tedy mužské znaky. A dál tady můžeme vidět znaky, které jsou společné pro všechny Lucemburky, jak jsou popisované, to je především tvarování horní čelisti, ale taky zde má charakteristiky, které jsou typické jenom pro něj. Tvarování dolní čelisti, nasazení zubů, které tady nevidíte, ale na 3D modelu my jsme zuby doplnili. A tady máme dokonce srovnání charakteristik, které jsou superprojekce lebky do našeho Jošta do lebek Lucemburku, tak jak byly standardně vyfocené. A je vidět, že především dolní čelist se výrazně liší od ostatních Lucemburků. Tady máme srovnání s Janem Lucemburským, Karlem IV., Václavem IV. A jeho bratrem Janem. Já jsem dostala k dispozici lebku CT scan Jošta a na ní vidíte tady ty růžové body, které vychází z dat z průměrované tloušťky měkké tkáně mužské populace současné evropské, čili lze předpokládat, že to bude sedět vlastně i na tu populaci v té době. Takže já vytvářím povrch. Mojí úlohou je vytvořit věrohodnou podobu, která prostě je uvěřitelná, je lidská a zároveň prostě musí respektovat ty antropomorfní body v obličeji. To neustále samozřejmě konzultuji s antropologií. Jošt už podle lebky byl jako poměrně stavěný mužský, má výraznou čelist, výrazné lícní kosti, natočnicové oblouky, čili myslím si, že musel být i ve své době jako dost jako monumentální. Nejsložitější je docílit výsledku, který opravdu je obrazem člověka, živého člověka, který má ducha, aby vlastně divák měl pocit, že se na něho dívá člověk, který žije. A potom jsou to jako detaily, já potřebuji vidět prostě od účesu, knoflíku,
A vlastně v minulých rekonstrukcích jsme řešili i make-upy a takové další. Prostě jakákoliv drobnost je pro mě důležitá. Chcete vědět, jak rekonstrukce Ještově podoby dopadla? Byl atraktivní? Opravdu vypadal jako římský král?